Kámo! Cože? Ne, já jsem to dokázal už! Dneska jsem objevil tenhle seznam světových rekordů v Brugamenu. Je to docela dost světových rekordů, kterých dosáhli ti nejlepší hráči v Roblox Brugamenu. Já se dneska pokusím je všechny překonat. Proto jsem si tady pozval mistra na světové rekordy. Říkejme mu Alfie. No, nazdárek, Danglesy, hele, jsi připravený, budu přísnej. A musíš samozřejmě dodržovat veškerý pravidla. Tyhle světové rekordy ještě nikdo nepřekonal, ale můžeš se o to pokusit. Jo, to si teda pokusím. Určitě dejte like a za 2000 lajků překonáme další světové rekordy. My jdeme na to. No dobře, Danglesy, začneme hnedka prvním světovým rekordem a to je rekord v počtu aut. Momentální rekord v počtu aut je 61 aut na mapu. Podaří se ti tenhle světový rekord překonat? Cože? Tu tady mám jako v Brugamenu spawnout 61 aut? Tak jo, není problém, kámo. Hnedka se teda pustíme do prvního světového rekordu a doufám, že ho teda překonáme. Bude to chtít trošku počítání a portování hodně aut. No ale myslím si, že tohle vyjde, jestli jste tam už teda zandali ty lajky. Máme tu teda rozjetý první světový rekord a zkusíme tady spawnout co nejvíc aut. Samozřejmě jsem si toho nebal a udělal jsem full server tady na Brugamenu. Jo, přesně tak. Pozval jsem všechny moje fanoušky z Discordu. To znamená, že máme full server. Či co? Danglesovi se asi ztratila pemperska. Jo, teďka nemám plíny, protože jste mi všichni nepsali do komentářů, jestli je mám nosit nebo ne. Pořád se nemůžu rozhodnout. Takže odstartujeme to pěkně. No, uvidíme, jestli ten světový rekord překonáme. Všichni teda spawnovat auta. Samozřejmě jsme na private serveru, takže každý může spawnout 3, což je trochu výhoda. Tak jo, dal jsem start a jdeme teda spawnovat auta. Doufám, že to bude pěkně u sebe. Vidíte, že všichni tady kámo hážou milion aut. Já hodím určitě tuhle káru junglesový mámy. Následně hodím tady ten G-Boss asi tak. Ty kráso, dívejte se na to. To se nám normálně zalaguje tady tenhle celý server. No a ještě tady hodím svoje oblíbený Lambo. Nejlepší by bylo, kdybych to všechno hodil v žluté barvě. Tak jo, to je ono. Tohle taky. Kámo, to si ze mě dělá. Máš srandu, co se tu děje? Tak jo. Jo, myslím si, že tenhle světový rekord rozhodně překonáme, protože se to tady extrémně plní. Čekujte to uši. Ty nákladňáky jsou nejvíc cool. Taková hromada aut. No, tak tohle jsem nečekal. Tohle bude samozřejmě těžký spočítat. No, ale na to jsem si samozřejmě pozval toho mistra na světový rekordy. Kámo, a to ještě nejsme u konce. Dívejte se, kolik toho spawnujou. Tady dokonce někdo spawnul koně. Ježíš Maria, tady v tomhle extrému probíhat. Hele, nemám slovo, že opravdu nemám slov, protože tohle je fakt brutál. Taková hromada. No, uznejte sami, viděli jste tohle někdy v Brugamenu? Ty kráso. Kdybychom se připojili na veřejný server, tak samozřejmě 3 vozidla neuděláme, což by mě mrzelo, ale tady si můžeme dělat fakt, co chceme. No, vypadá to, že jsme určitě první světový rekord splnili. To už je teďka jasný. No, já to tady ještě samozřejmě s tím chábrem přepočítám, ale je to fakt extrémně moc. Ty kráso. Nekončej, normálně tady hážou další nákladňáky. Dobrý, zkusíme to teda přepočítat a uvidíme, co nám teda řekne mistr na světové rekordy. Tak chce, pane komisaři, na světové rekordy, docela se to povedlo, ne? No, podle výpočtu musel jsem to samozřejmě přepočítávat hodněkrát, to vypadá, že si splnil světový rekord. Wow! Nevím, jestli se mi podaří splnit úplně všechny ze seznamu, ale tenhle máme. Máme první světový rekord, paráda. Hele, nemáte tam ještě nějaký? Chce to nějaký šílené? No, což jo, to světových rekordů je tady hodně. Další světový rekord je skok z letadla. Nesmíš ale přistát na zemi. Jsi schopný tenhle světový rekord udělat, ještě se to nikomu nepodařilo. Chápu, dobře. Tak jo, máme tady teda světový rekord číslo 2 a pozval jsem si tady Luigese. Hlavně tatko, jsem připravený ti klidně pomoct s těma světovýma rekordama. No, co mám dělat? Tak jo, hele, ty sedni do heliny a vzlítni do vzduchu. Můj úkol jasný. Vzít si padák a jumpovat to teda ze vzduchu. Budu muset přistát přímo na helikoptéře. No, a tohle nemůžu zvládnout, to se ještě nikomu nepodařilo. Mcha, nikdo totiž není takový blázen jako můj táta. Počkejte. Dobře, snad to teda vyjde. Budu muset úplně přesně vypočítat jump, dopad a úplně všechno, abych si sedl do heliny. Tak, tačko, já už teda zlítávám. Wow. Teď se jenom takhle posunu a hodně štěstí. Musíš dopadnout na přímo do téhle helikoptéry. Dobrý, jsem na místě. Doufám, že to tačko zvládneš.
Tak jo, jestli je na místě, tak mě už stačí jenom jumpovat. Ach jo, tohle se fakt nikomu nepodařilo, ale musíme to vyzkoušet. Jdeme teda na to, parašut a jumpujeme. Dobrý, hnedka si srovnám takhle lokaci, už vidím tu helikoptéru. Dobrý, padákos. A teďka se jenom trefit přímo do té helikoptéry. Vypadá to snadně, ale zas tak snadný to není. Dělej, kámo, no tak. Tačko, musíš se trefit. Já vím, ježišmarja. Mně se to podařilo. Trevaru, paráda. Jupi. Au, ježiš, co děláš ty, šaško? Ach jo. Tak co, pane inspektore? Tohle zrovna byla docela těžká výzva, ale splnil jsem ji. Gratuluju ti, Danglesy, další světový rekord. Ale tenhle už nezvládneš. Světový rekord číslo 3 je totiž extrémně těžký. Musíš celý Brookhaven projet za 15 sekund. Proč a co? Jako z bodu A do bodu B za 15 sekund? Ježišmane, to vypadá jak nějaký sprint. Jako auta mi jdou, ale spíš jumpování a tak. Určitě to chci vyzkoušet. Tatko, budu tě držet palce, určitě to dokážeš. No dobře, jdu teda na start a zkusím, jestli se mi to podaří. Tak jo teda, je to vlastně jednoduchý. Momentálně jsem tady takhle krásně na startu. Brookhaven musím celý profrčet za 15 sekund a dostat se až tamhle, kde je Luigi. Ten už tam přidělal ceduli cílu. Uvidíme, jestli to zvládnu. Tak jo, 3, 2, 1, šlápni na to. Dělej, kámo, dělej. Jo, Pegaso, já jsem to zvládl, ne? To bylo určitě rychlejší než 15 sekund. Neříkej mi, že ne. Počkat, jdeme se zeptat teďka toho instruktora. Jestli jsem to stihl rychlej a mám další světový rekord, tak jsem totální frajer. Jako jo, mám tohle tryskový vozidlo, ale i tak. Tak jo, pane, jak to vypadá? No, Danglesy, normálně by to světový rekord byl, ale já jsem si ten čas tak trochu spletl. Jeden týpek to totiž dal za 8 sekund a to bohužel jste zvládl. Měl si to za 10. Co? Sakra za 8. Tohle byla moje maximálka. Ach jo, to vypadá, že tenhle světový rekord nedáme. Musíme tam lupnout jiný. Tak jo, teďka tu máme čtvrtý světový rekord, který je docela jako zajímavý. Samozřejmě jste si všichni všimli, že jsem přišel na gaučový žebřík. Proto tady mám pořád tyhle šílence, který tady skáčou jak nějaký opice. Ach jo, nejradši bych je zavřel do klece. Pane bože, no dobrý. Uděláme teďka ten největší žebřík. Měli bychom se dostat minimálně na 300 metrů od země. Světový rekord je 296, takže to zkusíme trošku posunout. Všichni za mnou. Dáme si teda props, vybereme si gauč a zkusíme gaučovej světový rekord. Tak jo, řekl jsem jim, ať stavějí gaučovej žebříkos, jo. Takže takhle budou stavět a všechno to budeme společně dávat kámu na sebe. Doufám, že se nám teda podaří dát těch 300 metrů. Dívejte se na to, jak se všichni už posouvají. Každý samozřejmě zná tenhle gaučovej žebřiňákos. Jo, je to docela těžký. Tak, stavějte dál, hoši. Dobrý, já ještě můžu stavět. Každý má minimálně, si myslím, že 40 props, jo, takže bychom se semka měli dostat. Dobrý, máme prvních 50 metrů. A aj, tady chybí jeden gauč, nevím, jestli tam dostaneme. No, vypadá to, že jo. Tak, vylezu ještě nahoru. Ty kraso. Dělej. A sakra, spadl jsem dolů. No, není to úplně nejjednodušší, co si budem povídat. Musíte prostě vyskákat po tom žebříku až nahoru. Ty kraso, 80 metrů. Už stavíme úplně perfektní žebřík a stále se posouváme ve světovém rekordu. Momentálně nemůžu stavit, protože jsem se nedostal dál. Každopádně, kdybyste chtěli se zúčastnit taky dalších světových rekordů, protože věřím, že tady bude 2000 lajků, tak mi napište do komentářů vaše Robloxové účty. Před dnešním videem jsem si přidal 8 lidí, takže není problém si přidat další. Ono je lepší vždycky jakoby jenom skočit a nedržet celý ten skok, protože takhle krásně vyskáčete až nahoru. Tak. Ty krásu, jsme docela vysoko. Hoši, stavejte dál, jo. Stavíme. Tak. Ty kráso, tohle už je 150 metrů. Hej, my to dáme. Tenhle světový rekord s fanouškama musíme překonat. A tak. Dělej, 160 uší, 160 metrů, dělej, já to chci zvládnout, tak, hlavně neudělat žádnou chybu a nespadnout, ty kraso, pojď mi, tak, stavím, co to jde, oni pořád stavěj, 180 metrů, jsme extrémně vysokoši, jen se sami podívejte, co jsme momentálně postavili, gaučovej žebřík, tohle je naprosto světový rekord, samozřejmě padají někteří lidi, ale tohle už je obrovský, pojďme dál, musíme na tu dvoustovku, hoši, prosto dvoustovku. Ej, oni staví fakt mega rychle. Jdem si pro dvoustovku, hoši. Tak, dělej. Jumpujeme to. Samozřejmě se může stát, že takhle skočíte na místo, kde jsou dva lidi. To je největší problém. Tak, ještě dva. Jo, jsou tam 200 metrů, hoši. Momentálně jsme na 200 metrech, zbývá 100 metrů a máme světový rekord v Brookhavenu. A sakra,
sakra. Hlavně nespanikařím, protože to by byla velká chyba, kdybych spadl, to by se mi nechtělo pak vyskakovat nahoru. Dobrý 220. Jele, ještě stavěj. Tak. Ty krásu, dívejte se na to. Tohle bude největší rekord v Brew Gamenu, to vám říkám rovnou. Jelej, stavěj. 250. Už se blížíme, hoši, jelejte. Tak jo, teď si můžete všimnout, že jsme 270 metrů nad zemí. Jo, docela nám to tam skáče. Za chvíli máme těch 220. Ještě kousek, tak. Honem, skákej, kámo, neudělat žádnou chybičku. Počkej, už to bude, už to už bude. Ještě pár gaučů a máme tu 300. Let's go, tak. Ježišmarja, teď jsem málem spadl. Je to fakt mega těžký takhle skákat. A momentálně se dostáváme. Ještě dva, jele, ještě dva, kámo. Ještě dva gauče a máme 300 metrů. Jeden a ještě jeden. Yes, máme to, momentálně jsme na sakra, on to udělal, dobrý, dobrý, dobrý. Překonali jsme dokonce 300 metrů. A týpek úplně spadl dolů. Takže tohle je momentálně světový rekord v Brew Gamenu. Samozřejmě nejdelší žebřík, co jste kdy viděli. 300 metrů, kámo. Tohle je naprostý extrém. Samozřejmě by bylo dobrý, kdybych se tam ještě dostal, že jo. Neudělat chybu a vyskákat nahoru. Kámo, mám z toho radost. Další překonaný světový rekord. Tak, vyskákejte už úplně nahoru. Vypadá to, že jim došli props, takže já to tady ještě takhle dostavím, protože mám docela dost propsů. Tak, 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 stavějte, co to neskákejte. Nějaký bouchal, nebo co to bylo, spadl dokonce dolů. Mně už asi došly props, ale pořád stavíme. Tak, můžete si všimnout, že jsme momentálně dokonce na 370 metrech. Jsme výš, než je tady tahle nejvyšší hora, nejvyšší bod v Brew Gamenu. No a my jsme překonali světový rekord. Woohoo! Dívejte se na ten pád. Jo, tohle jsme momentálně postavili. Mám s tou velkou radost. No a jsem zvědavý, co na to řekne samozřejmě naše komise na světové rekordy. Protože tohle je fakt banger. Sub to Dangles, jo, přesně tak, hoši. Jeden odběr se rovná jedna horálka zdarma. Už mi nezbývá tolik ke 100 tisíců a možná bychom se mohli s těma horálkama podělit. Gratuluju, Danglesy, ten světový rekord s tím gaučovým žebříkem, ten se ti fakt povedl. Máš tam další svěťák. Já jsem to věděl, kámo. Co tam máte dál? Další tady máme největší skok, to jsem zvědavý, jestli by se ti tohle podařilo. Tak jo, jdeme teda splnit světový rekord v jumpování. Jo, už bylo na čase. Tohle je největší budova v Brew Gamenu a já se jí pokusím přeskočit pomocí tohoto skokánku. Ještě se to fakt nikomu nepodařilo a jsem zvědavý, jestli přejumpuju celou raketo. Tak, ve žlutý barvě to samozřejmě sekne víc. Dobře, zkusím se rozhodit, co nejvíc to půjde, protože tenhle světový rekord bych fakt chtěl získat. Vypadá to zatím teda úplně šíleně. Použiju určitě žebřík, vytuníme to vozidlo, na co nejrychlejší variantu to půjde a třeba to klapne. Tak, máme tady už teda vytuněný tryskový vozidlo a přemýšlím, jestli tam ještě nedat něco z props. Říkám si, že tady dopředu bych měl dát ještě tenhle vylepšovací motor. Srovnáme ho. To taky samozřejmě přidá na rychlosti. Dozadu kvůli stabilizaci tady přidám ještě křídlo, aby to trošku líp letělo. Ja, to je ono. Tady jsem teďka propojil pěkně ty dvě křídla. No a uvidíme, jestli to bude stačit. Poslední věc. Zvedneme pěkně podvozek. A to hlavně kvůli tomu jumpu. Teď je to úplně přesný Batmobil, jak má být. Jsem zvědavý, jestli se mi to teda podaří, no. Tak 8 sekund podržíš tady pěkně rychlost u žebříku, aby si zvýšil ještě dvojnásobnou rychlost. Tryskový motor mi samozřejmě valí. Vepředu to řve jako blázen a my jdeme do toho. A tak pojď světový rekorde. Kdo jiný by ho měl získat než já? A sakra, trošku to srovnáme. Drž to, drž to. Do prčic, tak tohle není dobrý. Jau. Vypadá to, že tenhle jump asi nezvládneme. Myslel jsem si, že tenhle svěťák klapne, ale tohle je fakt mega vysoký barák. To asi nepůjde. Moment, ale mám ještě jeden nápad. Dá se tady totiž udělat takový rychlostní hack. Nevím, jestli to bude fungovat, ale musíme to zkusit. Je to vlastně jednoduchý. Dáš si tady nákladák, třeba mě to jako pomůže. Bude to fakt velká halus, jestli to klapne, ale za zkoušku nic nedám. Odděláme tenhle přívěs. No a teďka normálně s koněm jenom vlítnu dovnitř a zkusíme to přeskočit s tímhle upraveným vozidlem. Tak, u koně mám samozřejmě tu největší rychlost, takže pane, ještě to trošku takhle porovnáme. Jsem zvědavý, jestli to klapne. Oh, pojď, kámo! Cože? Ne, já jsem to dokázal už. Ty krávo, no tak tohle je neskutečný. Já jsem to fakt přeskočil a tenhle světový rekord se rozhodně počítá. Nice. Trošku jsem to občurnul, ale mohli jste si všimnout, že to přeskočit jde. Stačilo použít hacky. Easy.
No, tohle vypadalo zajímavě, Danglesy, trošku z toho občurnul, ale světový rekord ti zapíšu. Ale co řekneš na tohle, lehátka? Dobře, dobře, týpek říkal, že další světový rekord je v lehátkách. Tohle už si myslím, že bude totálně těžký. Server je samozřejmě pro 21 lidí, takže musíme dát 21 lehátek na sebe. Vezmeme si to tady a zkusíme světový rekord. Doufám, že jsem jim to dobře vysvětlil, ale každý prostě lehátko. A takhle všichni na sebe. No, čekujte to hoši. To jsou docela brikule, ale už to stavíme na sebe, dívejte, dívejte, už se to krásně staví. Tak pojďte uši. O, tamhle se to brutálně staví. 21 lehátek, tak tohle bude brutus. Musíte prostě postavit takovouhle lehátkovou věž. Nevím, jestli se nám to podaří. Uši tady normálně úplně skáčou. To je brutální extrém. Tak, kdo neví, tak tady prostě budeme jumpovat z té budovy, takže ty ostatní se musí přiblížit semka. Tak tady. A budeme to hezky skákat z vrchu, protože ostatní už tam samozřejmě nedoskáčou, takže to tady postavíme a skákat. Jo, dívejte se na to, jak jsme normálně sehrali uši. Tenhle světový rekord musí padnout. Je, myslel jsem si, že jsme sehrali, ale oni to vůbec, kámo, nechápou. Ach jo, tak už to snad chápete, ne? Uši, dívejte, jak to krásně stavíme. Kamaráde, aj, my jsme se bugli. No do prčit, běž dolů, kámo. Chceš z matery nebo co? Musíme to postavit. On nás normálně vysypal. Ach jo, no tak nic hoši. Já jsem dokonce pod mapou. Tak jo, bohužel, tenhle světový rekord jsme nezvládli. Ten je fakt ale extrémně těžký. Každopádně Jungles na svém kanále má short, kde postavil takhle 21 všech lehátek. A podařilo se mu to. Proto tenhle světový rekord pořád patří Junglesovi. No ale Junglesy, víš, komu patří tenhle? No nic, jdeme dál. Máme tady světový rekord v nošení počtu zbraní na sobě. Rekord je 10. Než to překonat. Jak jste to slyšeli uši sami? Mám mít víc jak 10 zbraní u sebe. Tohle bude extrémní výzva. Dáme tady klasicky normálně oblečení, gun a zkusím na sebe teda naskládat 10 nějakých gunů. O, to se počítá za dvě, ne? Ty krás, ale to nevypadá mega dobře. Takže na ramena jsem si dal tohle, banán, pozor, tenhle banán samozřejmě, tak to máme 3. Počkej, to musíme využít, dáme 2 gany. Dobrý, tak to už máme 4. Samozřejmě to budu občurávat tady tímto způsobem. Tak, na záda 5. Kámo, to je nějaká kytarová zbraň. K tomu ještě tady 6. Mrkneme se na hrudník, jestli jako na hrudníku tady nemůže být taky nějaká gana, to by bylo docela zajímavý. Tady, cože, 7. Hoši, mi to zvládneme. Velký kladivo 8. No tak tohle je teda nářez. Počkej, tohle je nějaká hůl. 9. 10 a teďka to musíme teda ještě tady třeba maniganem. 11, kolik dáme? Limit, máme už limit, takže víc to, počkej jo, ještě jsem dal, cože, tady místo hlavy mám ganu, ok, a to jsem ještě nezačal dávat zbraně do rukou. Jo, mám 13 zbraní hoši na sobě, takže jestli mě někdo chce překonat, tak mi určitě pošlete fotku někde na Discord, protože jsem teďka překonal světový rekord ve zbraních a je to paráda. Zbraně se ti docela podařily, to uznávám. Co řekneš? Ale nejdelší let. Jeden týpek tady skočil z 5 kilometrů. Podaří se ti to, víš? Tak tohle je aspoň svěťáček, který musíme rozhodně zkoušet. Vezmu helikoptéru a poletím teda víc jak do 5000 metrů. A schválně vyzkoušíme, jaký jump to bude. Doufám, že se mi to hoši podaří. Tak jo, momentálně jsme už na 4800 metrech. 4900. Počkej, co? Kam už to začíná mě verglovat? Začíná to blbnout, ukáž, jak jsme vysoko. Mě to mě vrací. Dělej ještě, to nestačí. Potřebujeme výš. 4950 a máme 5000 metrů. Já to zkusím ještě zvednout, ale kámo, normálně by to tady úplně hýbe s tou helikoptérou. Co se to děje? Neblbni, kámo, neblbni. Já potřebuju ten světový rekord. 5300 a to je maximum. Uhu! Tak jo, tohle bude zatím nejdelší pád. Hoši, dívejte na to, my doma padáme přímo s tou helikoptérou. Au. To je kráso, kolik piruet. Nebude na to taky svěťák? Tak jsem to přežil, jako spadnou tady bez padáku skoro z 6000 metrů, dobře 5300, ale je to fakt bolest. Jsem rád, že žiju. No, Danglesy, parádní, parádní práce. Co by si řekl ale na bany, zvládneš to? No to jasný, že zvládnu, to se fakt kámo nebojím, makneme. Musím překonat světový rekord v banech, proto si můžete všimnout, že tady máme úplně plný lokace baráku. Tady to samozřejmě někdo ještě přestavuje, ale všude máme baráky, jo. Paráda. Tady máme taky fůlku, kámo. Všude se tady prostě staví baráky a já tady chci
překonat světový rekord v banech. Prostě mi každý dá ban na barák. Jo, koukám, že někteří ještě nemají postavenou, ale prostě chci ban úplně všude. Dobře, dobře, dobře. Uvidíme, jestli se mi to podaří, ale měl by být celý červený Brewgaven. A možná se to bude trošku lagovat, protože na tohle server není zvyklý. Tak jo, prima každý dům. Takže nejprve jdeme tady k týpkovi. Dobrý, dej mě ban, šéfe. Já tady normálně budu dělat virvál. Ej, tohle je přepadení. Dej mi sakra ban. Dělej, potřebuji bany. Dej mi ban. Okamžitě mi zandej ten ban, šéfe. Au, normálně mě zabanoval, kámo. Paráda. První ban máme. Druhá, teďko se jenom v rychlosti všude zabanoval. Můžu se samozřejmě teleportovat, takže jdeme tam, kde jsem měl ban. A nejprve se zkusíme zabanovat v téhle uličce. Ban mi, kámo, ban mi. Dělej, zabanuj mě. Další ban. Kámo, začíná nám to tady pěkně červenat. Paráda. Dělej, zabanuj mě. Další. Dívejte, jak se jim to normálně líbí. Dělej to tady jak po másle. Dobrý den, pane. Prosím, další ban. Sub to Dungles, toho chábra. Dělej, ban. Ban mi. Au. Další ban. Tadle ulice už je skoro celá zabanovaná. Tohle bude fakt svěťák. Au. Dobrý, máme další. Teď jsem mu musel normálně napsat. Tady normálně můj merčo stýpek posiluje. Aj. Dívejte se na to. Momentálně máme zabanovanou celou tuhle ulici. Dobrý den, paní. Já bych poprosil jeden takovej ban. Starý Jungles Mama House. A tady taky Sub to Dungles Jungles Mama Top. Tak jo, zabanuje. Jelej, zabanuje, nebo tě odprásknou. Kamo, ta holka je větší než já? Jak je to možný? Dobrý, máme další ban. To vypadá, že tady tohle budeme mít teda už celý pěkně zabanovaný. Dobrý, jednu část, celičkou část máme teda kompletně zabanovanou, s tou mám velkou radost. Dívejte se na to uši, tadle celá ulice je kompletně zabanovaná, takže se nemůžu dostat ani do jednou baráku. Já teď jenom lupnem druhou stranu. Au, tady jsem se úplně sklouzl do konce. Tak jo, momentálně tu máme teda ready. Celá tahle ulice zabanovaná. A tady úplně to stejný, kámo. Dostal jsem fakt kompletně všude bany. Překonali jsme další svěťáček a s tou mám velkou radost. Bany byly docela easy a jako svěťák se to počítá. Máš tam ještě něco, ty klauné? No, čtu tady, že jeden týpek se za 10 sekund dostal z vězení. Je to braný jako světový rekord, jak se mu to podařilo. Kamaráde, já jsem ve vězení jako doma. Já to zvládnu za 2 sekundy. Jo, co? Za 2 sekundy se fakt z vězení nedostaneš. To bys musel být nějaká tryskomyš. Jak se dívej na tohle, kamaráde? Momentálně jsem teda zavřený ve vězení a musím se dostat za 2 sekundy. Stopky zapínáme přímo teď. Reset, bom, bom a čus. Takhle se dá dostat z vězení. Jo, párkrát jsem to sice občůrnul, ale myslím si, že jsem momentálně youtuber, který drží nejvíc světových rekordů v Robloxu. Vlastně i na světě. Paráda, co? Určitě lajkujte pro další světové rekordy.